Západní pobřeží kontinentu lemuje pohoří Cordillery. K významným masivům patří Sierra Nevada s Národním parkem Yosemite a sopečné kaskádové pohoří. Oblast náhorních pánví zahrnuje například Velkou pánev s Velkým solným jezerem a údolím smrti či Kolorádskou plošinu s Národním parkem Grand Canyon. Na východě uzavírají Cordillery skalnaté hory, jejichž součástí je také Národní park Yellowstone. Dále na východ se rozkládají velké planiny, které mají charakter rovin. Střední část Severní Ameriky tvoří zemědělsky využívané centrální roviny. Na východě se zvedá Apalačské pohoří. Pobřeží Atlantiku a Mexického zálivu lemuje pobřežní nížina.